Čus lidi, vítám vás tohle. Dneska to bude Car Drifting Simulator a ukážu vám, jak se pořádně driftuje. Jdeme na to, uvidíme se ve hře. Tak lidi, jsme ve hře. Nejlepší, co tady je, vypnout si TSC a zapnout turbo. Tuhle hru hraju po druhý. A upřímně docela mě baví. Už více málo lidí umím, jako neumím úplně dobře. Tak tohle se mi nepovedlo. To je jedno. Lidi, ukážu vám jeden trik, co jsem se včera učil. No. A je to přitáčení. Nice. Teď se mi to povedlo. Nice zase. To je snad jediný trik zatím, co jako umím driftovat, ale ne úplně dobře. Nikdy to nevychytám, nikdy jo. No, se seberem prachy. No a jedem. Dneska chci. Tahle trať, jakoby na drifting jenom, stála nějakých 150 000 korun v téhle hře a já šetřím měl na nějakých 200 na nějaký auto. Pro tohle auto máš od začátku. A jako není úplně dobrý. Jinak můžete to prostě jako dělat i tohle. A zase prtočka. To teď se mi to nepovedlo tak, jak jsem chtěl. Až tam bude point 300 teď skoro. Teď by se mě to mohlo povést. Yes! No jako nevím co. Tohle je moje první videjko. Dělal bych tady nějakých 5 lajků. No sakra, teď jsem to zase přetočil. Když si vypadám takhle všechno, tak jako to už nemá váhu. To už pak není ono. Ty vago.
Lidi, doufám, že se vám aspoň videjko bude líbit. Je to moje první. Už dřív jsem točil, ale kanál mi zablokovali, měl se tam 2,5 tisíce odběratelů. Kanál mi YouTube zablokoval, nevím proč. Vydával jsem tam Minecraft, GTAčko. Ještě na starým počítači stolním. Jak se to pokazalo, sakra. Nevím. Napište do komentáře, jestli se vám bude video líbit a pošlu vám další a natočím další díl, kde se naučím mezi tím nějaký triky a pak vám je zkusím jakoby naučit vás. A nějaký vychytávky, jestli to jaký budou. No a tohle by bylo vše pro tohle video. Já se s vámi loučím a čus.